podnikatel, zakladatel projektu Slevomat, dáme jídlo, rohlík.cz, Tomáš Čupr. Tomáš Čupr, dobrý den. Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer. Tomáši, vítej. Ještě než jsi se dostal tady k těmto vlastně v Čechách, řekněme, proslulým projektům nebo značkám nebo jménům nebo firmám nebo službám, kudy vedla vlastně ta cesta? Já jsem vždycky rád četl příběhy o úspěchu jiných lidí a nikdy se mi nechtělo moc pracovat, když jsem byl mladší. Jakože fakt ne. Ale jak jsem jako nasával tu inspiraci, tak někde se to prostě muselo asi jako dřív nebo později projevit. A vlastně jak jsem jako se mi nechtělo pracovat, tak jsem vystřídal spoustu prací v Čechách jako během vysoké školy. No a pak už mě někde nechtěli. Ani už na té škole mě vlastně jako nechtěli. Protože jsem nejen se neuměl pracovat, tak jsem neuměl ani moc studovat. Tak jsem musel odjet do Anglie. Říkal, větší země, víc potenciálních zaměstnavatelů, který můžu naštvát. Vystřídat. Tak, no a tam už mě pracovat naučili, že tam jako jsem zjistil, že nikdo nečeká s otevřenou náručí, takže zahraniční zkušenost doporučuji rozhodně všem. A měl jsem načerpanou tu inspiraci, naučil jsem se jako docela hodně pracovat a pak už to nějak jako přišlo. Furt jsem si říkal, hele, ty lidi vlastně mají něco společného, všichni byli v nějaký moment jako na správném místě. Jo, málo kdy to byl jako záblesk geniality, když se podíváte jako napříč jako, řekněme, nějakým jako množstvím úspěšných lidí, tak často je to o timingu, nikoliv o tom jako super geniálním nápadu. Steve Jobs by asi nebyl Steve Jobs, kdyby nevyrůstal v 70. letech jako zrovna v Silicon Valley, kdyby se narodil v Texasu, pravděpodobně by Steve Jobs nebyl Steve Jobs. Jo, a jak jako... vás učilo, že jste se narodil ve Svitavách? To asi nějak, no, ale... Takže to teda v přímém rozporu s tou předchozí teorií. Ne. Já jsem zaspal, řekněme, takovej ten úplně raný růst internetu, kdy všichni takový ty kapitáni českého internetu, ať už to je Aleš Zavoral, Ivo Lukačovič, se znám, že jo, Aleš Zavoral, Alza, nebo třeba Ondra Fritz z Molu, tak oni jsou o kousek starší. Jo? Takže když tady jako v 90. letech začal vlastně takový ten první boom internetu, tak já jsem ještě tahal kačera a musel jsem si jako počkat na takovou, řekl bych, jako druhou vlnu té adopce a tu už jsem teda šel jako využít. Ještě mi dovol se vrátit k tomu, co jsi říkal před chviličkou, že v té Anglii teda, nebo ve Velké Británii, nevím přesně, jestli to byla Anglie, kde ty jsi byl, jsi se naučil pracovat, protože tam jako opravdu se musí makat a nikdo tam nečeká, tak jaký druh práce jsi dělal a na jaký pozici vlastně? Byly to spíš jako takový ty brigádnicko-dělnický práce nebo to už mířilo trochu někam jinam? Já jsem začal jako každý imigrant na dělnické profesi, a nebo téměř každý. A začal jsem v továrně na oříšky. Na balení oříšků. Jako. V té továrně jste nezůstal? Ne. To byste nebyl asi teď tady? V továrně jsem zůstal asi rok. Vystřídal jsem dvě továrny. Pak jsem se dostal jako na řídící pozici. Teda řídil jsem stroj, několiv lidí, ale... A dal jsem si takový deadline, že jako když se do roka nedostanu zase zpátky k počítačům, tak... že bych teda jako se vrátil jako ten spráskaný pes a zkusil teda to restartovat v Čechách. No a jedna firma hledala jako nového zaměstnance na pozici nejhůře placeného programátora ve Velké Británii. A to byl takový ten jako pomyslná noha na tom žebříku, po kterém jsem začal šplhat, protože v tu chvíli vás jako začnou brát lidi vážně. Když jste jako imigrant ve fabrice, můžete mít jako sebelepší skill, ale pořád vás podezřívají z toho, že za půl roku odjedete domů s penězma a už se nevrátíte a za druhé jako nevěřej moc tomu CVčku. Jo. Prostě, ale ve chvíli, kdy už máte jako britský reference, tak už se mi dařilo v podstatě každý půl rok šplhat a po nějakých asi dvou letech jsem začal s kolegou z té jedné práce vlastně podnikat a založili jsme agenturu na internetový marketing.
No dobře, no a potom teda začal vlastně Slevomat, který byl řízený ještě teda z Anglie, je to tak? No, no, no. To byl takový projekt, že jsem si to vlastně zkusil. A on to dokazuje, že jako podnikat lze i s minimálními prostředky a tak nějak jako bez rizika, jako začít. Jo, to znamená, já jsem pořád měl tu práci v té Anglii, už jsem byl vlastně jako společník ve firmě, jsme dělali nějaký inovace okolo prodeje aut. A já jsem lítal do Prahy vlastně každý týden zhruba na 2-3 dny a tady jsme chodili jako po firmách a scháněli jsme díly na Slevomat. A měl jsem to vlastně jako v hlavě tak, že když to nevyjde, tak nemusím jako v životě nic měnit, prostě to jenom zavřem. A my jsme začali v dubnu a vlastně v červnu už se ukázalo, že jako tenhle ten způsob je jako neudržitelný, takže jsem se vlastně v červnu 2010 odstěhoval zpátky do Prahy a už byl Slevomat v zásadě jako na full time. V té době už jsme měli asi 300 konkurentů, takže a vy tedy můžete srovnávat, takže se vám taky ze zkušenosti osvědčilo, že Češi jsou národ, který miluje slevy víc než národy jiné? To nevím. Tak já myslím, byste to poznat třeba na tom účtu? Já bych řekl, že Češi nemilují slevy víc než národy jiné. Jo, já myslím, že všichni jako milují slevy, ale Češi víc než jiní očekávají se slevou ještě nadstandardnější službu než bez slevy. Já jsem to teda nepochopil, já se omlouvám. No prostě, jakože, když tam jdete bez slevy, tak prostě jako, kdybyste tomu dal jako za dva, tak si řeknete, no jako jednička to nebyla, ale jako za dva dobrý, jo, jako, nebo chvalitebný. Ne, jako pozor, pojďme, počkejte, jo? Takhle, já jdu do restaurace, ale když tam jdete s 50% slevou a dostanu jídlo, no, a zaplatím za něj 200 korun. Tak. Pak jdu do té stejné restaurace, dostanu to samé, jo, a za těch 200 korun si řeknu, no tak chvalitebný, jako, chvalitebný. Dám dvojku. A jdu do té stejné restaurace, dostanu to stejné jídlo, zaplatím za něj stovku. Zaplatíte za něj stovku, ale protože to nebylo výborný, tak byste chtěl vrátit peníze. Bylo to jenom chvalitebný. To se děje běžně? To se děje velmi běžně, no. Mm-hmm. Ve všech firmách, které jsem kdy měl, tak bych řekl, že už je to takový jako sociální průřez. A jak často vracíte peníze? Často. Jo? No. Takže se to vyplatí zkusit. Já jsem si jako z Británie odvez jeden standard, který si myslím, že vlastně ty firmy docela odlišuje. A to je při reklamacích jako se neptej moc na důvody, protože ten člověk jako stejně neposoudíme se, jako říká pravdu nebo neříká pravdu, tak prostě rovnou vracej peníze, těch 98% poctivých nebo 90% podle toho, kolik to je, tak ty budou radši a těch 2 až 10% nepoctivých, tak ty taky budou radši. Ale zároveň to podporuje jako poměrně hezky těch jako tu poctivou většinu, doufám, že většinu, která vlastně nám pak ty věci jako líp odpustí, jo? Protože já jsem zatím neřídil firmu, která měla jako 20 let už, jo? Že byla stará. Zatím vlastně řídím tu loď jako v té nejbouřlivější fázi, kdy je to nejdřív jako malá lodička na rozbouřeném moři a snažíme se vůbec jako ji nepřeklopit. Pak už je to trochu jako větší motorový člun, ale furt to jako je brutálně jako skákavá plavba. A tam prostě nevyhnutelně přijdou jako chvíle, kdy ty zákazníky zklamete. A to je prostě daň za budování. To jako v zásadě samozřejmě jako vy byste chtěli v ideálním světě tu firmu spustit a druhý den poskytovat dokonalý služby. A v některých segmentech nebo v některých oborech to jde třeba líp. Jo? Třeba restauraci si dovedete jako nacvičit, než ji spustíte na nějakých jako testovacích zákaznících, ale pokud děláte komplexní věc, jako třeba je rohlík, která roste 300% ročně, to znamená, každý půl rok je to úplně jiná firma, jo, protože na začátku tam byly 3 lidi, za půl roku je tam jako 20 lidí, na konci toho roku je tam najednou 50 lidí, přestáváte je všechny poznávat. Jo, a, zvlášť, když jsou někteří z Ukrajiny. Přesně tak, to jako, ale ty jsou ve skladu, ty jsou v pohodě. Tak my tady kolem toho obcházíme, kolem té razie, tak si to pojďme trošku teda jako, pojďme si to trošku objasnit. Takže, co se po té razie změnilo? Hele, co se změnilo? Já myslím, já jsem jako v jedné věci vlastně docela vděčný za ty události, protože jako majitel samozřejmě se snažím tu firmu budovat jako na dlouhý horizont. Já bych jako strašně si přál, aby ta firma tady za 20 let pořád byla, za 50 let pořád byla. A vlastně
ta firma je na začátku křehká, jo, a vy taky jako nedohlídnete při tom jako rychlém růstu všude. A myslím si, že ten náš sklad byl jako v mnoha směrech trošku jako Potěmkinova vesnice, jo, že jako ty provozní lidi to tam jako nějak stavěli. Ve spoustě věcech jsem jako byl ujišťovaný, že jako neprůstřelný. A já jsem rád, že se jako tohle rozkoplo. Stálo mě to, jako bych řekl, fakt těžký 3/4 rok života. Ale dneska mám jako 10x robustnější firmu, než jsem jako měl v březnu, kdy se ta razie stala. Jo? Takže ono někdy ty těžkosti vás jako zocelí, přestože jsem jako pořád přesvědčený, že ten právní řád je jako nejasný, tak je minimálně dobrý přiznat, že to byla jako hrana. A to mi řekněte, to Češi opravdu nejsou nebo jsou jenom dražší? Nejsou. My jsme zkoušeli takhle. No vlastně nejsou, jo, protože když už my jsme zkoušeli různé platové hranice, jo. A je ještě jako strašně zajímavý, jaký Čechy ta práce často přitahuje, jo, protože dneska jak mají všichni práci, tak ti, kteří jako opravdu hledají jako tenhle typ práce ve skladu, tak už často jako bych řekl, už škrábete dno toho sudu, jako jo. Takže třeba jsme měli na pohovoru a tam jako HR jako dostalo pěstí prostě, jo, nebo jako lidi chodí ožralí. A tohle si jako zahraniční dělník nedovolí, protože on chce jedinou věc, on si chce tady vydělat peníze. On chce pracovat, jo. Zatímco Čechově je to úplně protože on jako tady dá nám pěstí a zítra půjde pracovat do Alzy. Jo? Tam udělá za týden průšvih a vezmou ho v molu, protože ty lidi skutečně jako nejsou. Jo? A takhle bude rotovat klidně jako 2-3 roky. Myslíte, a ve chvíli, kdy já jako nabídnu pojď dělat do skladu za 60-70 tisíc, tak jako zkrachuju, sice nějaký lidi asi přijdou, možná doktoři si řeknou, hele, jo, možná budu jako mít dvakrát tolik, tak půjdu pracovat do skladu rohlíků. Akorát, že jako ta firma zkrachuje, no. Takže jako za chvíli tady zase jako nebudou ty pracovní místa, jo. Cíl asi není jako platit lidem tolik, aby ty firmy jako zkrachovaly. Prostě skladník jako by neměl stát 70 tisíc. Jakkoliv možná dneska ta situace taková je, že za 70 tisíc pořád jich nenajdete jako dost, jo. Když je vaším koníčkem, jak jsem se doslechla, budování firem, nemáte třeba v hlavě, že byste to prodal a dělal něco úplně jiného? Třeba nepodnikal, ale jenom si užíval? No já doufám, že to jako budu moc dělat při tom podnikání. Naivně. Ale pořád je to váš sen. No já to beru, že jako Slevomat a Dáme jídlo byl takový zácvik a Rohlík je jako životní projekt, který v nějaký moment bude mít jako svýho výkonného ředitele. Já tam budu chodit na ty jako strategické meetingy a budu rozdávat jako ty moudra, ale pořád to bude jako moje firma, která mě třeba bude živit. Není vlastně škoda, že tím ten životní projekt se jmenuje Rohlík? Přece jenom jako jsou i ambicioznější názvy. Ale my jsme jako přemýšleli, jo? Jako, no ne, to je jasný. Ta geneze jako toho názvu má samozřejmě jako svoji historii, jo? Mm-hmm. Poměrně jako prozaická. My jsme jako my jsme se snažili vymýšlet jméno. Slevomat byl prostě jako jednoduchý, to bylo takový jako, že automat na slevy, někde mě to napadlo, když jsem šel kolem laundromatu, což jsou takový ty prádelny na ulici, když nemáte případně doma, kolem bankomatu doma tepračku. No. Právě že v té Británii je to ATM, takže tam už jo, to bylo jako, totiž v té Anglii. No, takže tam jako moc těch bankomatů nebylo právě. Byly ty ATMs ATMka. No a Dáme jídlo, jako jsem taky dlouho nemohl přijít, jo, měl jsem takový takový plné bříško, ale zase jsem zjistil, že... No ono totiž pozor, jo. Ono pozor. Plné bříško je něco, co je až po té službě. No, ale vy, abyste potřeboval tu službu, asi napřed musíte říct Dáme jídlo. Přesně tak. No a pak bude plné bříško. Ale plný bříško by byl skvělý název, akorát to byl e-shop jako s psím žrádlem. Takže
Jako říkali jsme si, umíme to koupit, ale ten rebranding by asi nebyl úplně jednoduchý. Jo, že by jsme jako teďka, že by nám zákazníci neuvěřili, že to je třeba jako nepsí. A tak mě poradil kamarád, jsme seděli v restauraci, říkám, hele, tyjo, když jako jdete takhle ve firmě někam jako na oběd, nebo na, jako nějaká taková fráze, tomu říkám, my říkáme, dáme jídlo, a říkám, hele, to je dobrý, bylo to volný, tak od té doby to bylo dáme jídlo, jo. Stejně jako u Slevomatu se dáme jídlo nikomu nelíbilo a všichni experti to považovali za předem ztracený projekt, už kvůli tomu názvu. Opravdu. Opravdu. Zatímco Rohlík ten přijali hned. A zatímco Rohlík taky, všichni odsoudili. Ale tam ta geneze byla samozřejmě, jak už jsem byl jako poučený, dáme jídlo, dvě slova. Jo, zjistili jsme taková nepříjemnost, tak jsme vlastně jako hledali jedno slovo. Když chcete dobrý projekt, musí to být jako jedno slovo, jsem zjistil. Vy jste si před Vánocema dal docela hezký dárek, že jste si koupil 15% v Rohlíku, takže teď jste majoritní podílník, ale to stálo nějaký ten peníz. Za co ještě kromě těch podílů rád utrácíte? Já mám jako všechny možný kabely doma, jo. Já vlastně jako není to, kabel je levnej, takže jako není to velký procento mých výdajů. Jako ale, kabel, jako řekněme prodlužovačka, propojovací kabel mezi třeba, počítačem, jo? Nebo... Jako, u mě doma je výhoda, že jakýkoliv spotřebič přijede, já ho jako s čímkoliv propojím. Jo? Jako, pardon, ale je nutný propojovat ledničku s reprákem? Hele, a... Třeba jako, teď se smějete, že jo, říkáte si, který jedno. Akorát, že mně se občas stane, že já tu ledničku nezavřu, jo. A teďka ono to jako, ty novější lednice, oni udělají jako, píp, jo. No ale já už jsem pryč od té lednice, to já už jsem neslyšel, takže to mám teďka propojený právě na reprák. Dolů ke schránkám, jasně, takže potom člověk prostě, no. A to už se nese ten zvuk, jo, ježíš, zase jsi nezavřel lednici. No, takže je třeba lednička jde přes stereo. Kábly to jsou takový, já vidím jak, na, jak to, na Alze, vidím nové. Jak to, že ty kabely, čím to je? No, co vás na nich přitahuje? No já vždycky... Ne, bavili jsme se o frustraci. Ale kabely jsou hrozně užitečná věc, jo? Já mám takovou tu... Teďka bylo teplý. Úplně rozjel. No ne, bavíme se o kabelech. No jasně. Ne, já mám jako... doma v podkroví prostě je občas v létě teplo, tak já tam mám takovou tu přenosnou klimatizaci, jo, kterou jenom šoupnete hadici z okna. A ona začala, jak už je starší, tak ona začala víc jako vibrovat. Jo, a teď máte jako dvě možnosti. Jo, jít to jako reklamovat, nebo to. Nebo normálně nebo si koupit slušnou klimatizaci. No, to byla dobrá, ale ona už jako se nějak rozvyklala. Jo? A nebo to můžete vzít prostě nějaký delší kabel a tak to jako obmotat kolem, aby nevibrovala tolik. Jo? Úplně, jakoby, to je multifunkční věc. Ne, no pojďme od kabelů pryč, jako. Ne, mě to zajímá, za utrácím, kde je, kde máte doma ty kabely? V krabičce pěkně, tak jako uhledně. Jak je velká? Nadepsaný, tak jakoby jedna je třeba jako taková, ale je jich víc. Ale, no, já nevím, já utrácím asi za cestování a za jídlo nejvíc. A co charita třeba? Charita, já dávám jako pravidelně přispívám do Dobrýho anděla nějakou částku a pak spíš takový jako příležitostní věci. Teďka třeba s Rohlíkem se snažíme, prodáváme nějaký věci, jejichž výtěžek jde na obědy dětem, což je jako organizace, která pomáhá dětem jako z chudších rodin. Pomáháme seniorům hodně, teďka taky jako v rámci Rohlíku, takže bych řekl, že svůj díl v tomto směru odvádím. Ještě nejsem tak bohatý, abych měl třeba nadaci. Tak a tím skončíme rozhovor s Tomášem Čuprem. Díky. Díky moc, to byl Tomáš Čupr. Díky moc a druhým naším hostem je dokumentaristka a žurnalistka Apolena Rychlíková. Dobrý večer. Ahoj. Řekla byste, že jste aktivistka? Říká se to o mně. No ano, právě no. Proto se na to ptám. Ne, nejsem aktivistka, protože je to nefér vůči aktivistům a aktivistkám mě takhle označovat, no. A jak si představujete takového aktivistu, takovou aktivistku? Podle mě je to člověk, který nějakým způsobem, jakoby jeho nějakým každodenním krédem je za něco bojovat, nevím, asi tak bych to nějak jako označila. A
A vlastně jsou to lidi, kteří to třeba kolikrát dělají jakoby nad rámec svojí pracovní doby ve volném čase a tak. A já možná jsem byla aktivistka v roce 2012, ale jako dneska prostě nejsem. A co se změnilo za tu dobu? Ježíš, tak... Tak narodili se mi nějaký děti. Takže když se vám narodí děti, tak už nejste aktivistka. No, tak myslím si, že to pole té působnosti se prostě jakoby umenšuje, no. Mm-hmm. Bohužel. Ale třeba jsme si založili takový aktivistický sdružení rodičů a dětí a snažíme se občas něco dělat, ale už je to čím dál tím míň, no. Nebo se musí začít pracovat víc. Každopádně vlastně takovým, řekněme, možná v široké veřejnosti nejznámějším vaším počinem byl film, dokument nebo možná reportáž, nevím, jak to správně nazvat, Hranice práce, kde jste se různým způsobem dostali do velice obtížných vlastně pracovních míst a vlastně jste stopovali nebo snažili jste se ukázat, jakým způsobem a v jakých podmínkách pracuje celá řada lidí, kteří jsou velice špatně hodnoceni. S jakým jste se setkali vlastně ohlasem? Setkali jste se potom třeba taky s těmi zaměstnavateli a měli jste na to nějakou reakci přímo od nich? Nebo dokonce ten film něco změnil? Takhle, je otázka, jestli film může něco změnit. Já to si je myslím, otázka, že... já se ptám, jestli změnil. Minimálně změnil to, že i větší mainstreamová média než Alarm, ve kterém pracuji, který pravděpodobně tady vůbec nikdo nezná. Vy ho znáte, tak to je super. Tak s nějakou mnohem větší citlivostí začal se třeba bavit o otázce, jak výše mest, tak pracovních podmínek. Mám pocit, že ten diskurs se tím částečně prolomil. A jestli jsme se setkali s reakcí těch zaměstnavatelů, no my přímo ne, ale to nebylo účelem ani toho filmu, ani série těch reportáží. Prostě ty reportáže byly vystavěny na tom, že moje kolegyně Saša Úlová, undercover, to znamená, jako s nepřiznanou identitou se nechávala zaměstnávat na špatně placených místech v České republice, protože jsme měli pocit, že to je okruh, kterýmu se tady dlouhou dobu vůbec nikdo nevěnoval a že možná to, jak se tady často bavíme, tak mezi sebou o tom, jaký jsou v té společnosti nálady a co to všechno znamená, může být ovlivněný i tím, že existují nějací lidi, kteří se prostě nemají dobře a že by bylo fajn se na ně podívat a pokusit se prostě přinést ten jejich příběh. A vy myslíte, že nemůžou filmy změnit situaci, nebo můžou? To je takovej, pro mě to je takový jako romantický ideál, který jako možná mohl fungovat v době, kdy se ta kinematografie rodila, ale v dnešní době jsme vlastně přehlceni nějakým audiovizuálním obsahem. Jeden z nich se tady třeba vytváří teď, takže ono to prostě, těch podnětů je vlastně strašně moc. No, ale spíš můžeme se na to podívat i tak, že se to dostane k daleko víc lidem, než když začínala kinematografie. No to určitě, proto jsem taky hodně jako si přála, aby ten film vznikl v koprodukci s Českou televizí, protože mi přišlo důležité, že tam je nějaký segment diváků a divaček, kteří by třeba nepřišli do kina, nebo můžou si to prostě pustit online a nemusí za to platit. A přišlo mi to vlastně fajn ve vztahu k tomuhle tématu, aby se stalo tak jakoby masovější. No. Do jaké míry se vaše práce prolíná s politikou? Ježíš, tak já jsem člověk, který si myslí, že politický je vlastně skoro úplně všechno, o čem bychom se bavili. No, takže to je taky zajímavé, jak vy vnímáte politiku, tak. No já jako my kdybychom se začali bavit třeba o přírodě, tak já ji mám jako politický téma. Opravdu? No jasně, no. A tramping? No stoprocentně. Opravdu? Hmm. Tak to je hezký. Tak já jsem si vzal teďka zademonstrovat k ohni, ale no. V tom případě ještě vraťme se k tomu, na co se ptala Veronika, vlastně na kolik teda vlastně je ta činnost, kterou vy děláte, i třeba tím, že politická. Se zveřejní takovýhle film, je politická. Tak já tu ambici úplně primárně nemám, ale to neznamená... Že to byste byla aktivistka. Ne, asi jo, ale neznamená to, že si nemyslím, že... No, neznamená to, že bych někde jakoby podvědomně to třeba neměla nebo nepovažovala za důležitý. Já nevím, jak to mám popsat. Prostě jako přijde mi důležitý, když se to z toho tématu stane politikum. Myslím si, že třeba právě otázka jako nízkých mezd nebo špatných pracovních podmínek je něco, co by politické mělo být už z podstaty té věci. A přesto to jakoby dlouhou dobu téma nebylo a nebylo to téma ani třeba pro, dejme tomu, levicové strany. Ještě se vrátím k Hranici práce. Ukázalo se vám, že to je vlastně třeba širší problém vlastně nejenom těch pět vytipovaných míst, kam jste šli vlastně částečně
skrytou kamerou taky. A obrací se na vás třeba zaměstnanci různých firem, společností, že vlastně u nich je to třeba ještě horší a vlastně máte další náměty. Chcete se tomu třeba věnovat dál? No úplně na téhle rovině se tomu se Sašou Úlovou dál věnovat nechceme, ale ty zaměstnanci se na nás hodně obrací, ale spíš s takovým jako poděkováním, no. Že si myslím, že pro ně bylo tohle gesto důležitý v tom, jsme se strašně bála toho, že ti lidi se budou cítit nějak jako zneužití a že si řeknou, prostě musela mezi nás přijít jako pražská novinářka a zneužít ty naše příběhy k tomu, aby se ona jako zviditelnila. A myslím si, že způsob, jakým to ta Saša udělala, ta velká míra jako empatie a citlivosti právě vůči těm lidem a jejich jako životním osudům byla vlastně jako tak silná, že v těch lidech to nezanechalo žádný negativní dojezd a naopak vlastně řekli, že je hodně jako potěšilo, že se vůbec o ně někdo zajímal, protože oni měli jako pochopitelně pocit, že dlouhou dobu žijou úplně mimo zájem většinové společnosti a tohle jim nějak jako by začalo aspoň částečně navracet sebevědomí, no. Takže spíš ty díky přicházely tímhle směrem, než by nám někdo říkal, přijďte i k nám, je to tady taky hrozný. Ale jakoby asi to bude širší fenomén, no. Zároveň vy jste nechtěli ani jako přímo konkrétně dělat profily nějakých jednotlivých zaměstnanců, údajně z důvodu, abyste jim neuškodili. Skutečně hrozí, myslíte si, že by vlastně ta jejich pozice na tom pracovišti se zhoršila? No, 100%. Jo? No. Jak byste to třeba řešili v rohlíku, kdyby tam takhle byli a teďka najednou se něco takového stalo? Jako ve firmách, kde se lidi vykořistují. Přiznám se, že film jsem neviděl, ale předpokládám, že pokud jako mindset majitele je nastavený tak, že jako má potřebu vykořisťovat lidi, tak asi jeho mindset bude i tam, že uškodí těm lidem, kteří na to upozornili. A teď mi řekněte, ti lidé nemají jinou šanci? Před chvílí tady říkal Tomáš, že skoro nejde sehnat člověka, který by dělal ve skladu za určité peníze, maximálně ještě dá někomu pěstí. Jenom když mu třeba nabídnou málo, nebo nevím z jakých okolností. U nás si řidič jako vydělá někde mezi 35 a 40 tisíci, jo? Řidič. Teďka, řídit umí leckdo, jo? Říkám si, a my furt nemáme dost řidičů. Říkám si, proč někdo v Praze by jako má jako potřebu pracovat, já nevím, za 11 tisíc, jo? Nerozumím tomu. Jestli máte nějakou odpověď na to? My se na to koukáme hrozně často jako optikou lidí, kteří třeba mají na účtu peníze, kterým zajistí třeba i 14 dní, měsíc nebo 2 měsíce aktivního hledání práce. Lidi, kteří se často pohybují na hranici ty minimální mzdy, tak mají několik různých problémů. Jednak jsou často v exekuci z tak základních věcí, jako je jízda na černo v metru. Druhák třeba nemají připojení k internetu, nemají chytrý telefony a vlastně jejich jako životní standard je, že opravdu žijí úplně na totální hranici chudoby, tak každodenní práce třeba v tom Motole, kde se nastupovalo o 17:30, končilo se prostě nejdřív ve 2, spíš ve 4, v 5, tak tam nebyla vlastně jako šance pro ty lidi, ani aby oni tam chodili nemocní, prostě nemohli, brali si dovolenou, když byli nemocní už tak moc, že vlastně neměli sílu na to, aby tu těžkou fyzickou práci zvládali. To není ani otázka, že mají nebo nemají na výběr. Často tam rozhodují takové věci, že jsou třeba rádi v tom kolektivu, třeba konkrétně v tom Motole, tam ten kolektiv fungoval hrozně dobře, ti lidi se měli rádi, pomáhali se a vlastně třeba dost pocitovali, že ta práce je potřeba. Prali tam prádlo pro nemocnici, věděli, že do toho prádla někdo ulehá, kdo je nemocný, vlastně cítili se potřební. A my jsme třeba ty práce tehdy vybírali podle tohohle klíče, podle toho, co ta společnost vlastně nějakým způsobem potřebuje, a přesto se ti lidi jako nejsou schopni uživit. Ten problém je mnohem jako širší a vlastně obsahuje celou řadu jako aspektů, z nichž podle mě jako fakt nejzávažnějším problémem pro ty lidi jsou často ty exekuce, které jim ty platy snižují ještě na hranici toho těch 9 000. Jsou i stovky tisíc, jsem se dočetla v Česku. V České republice 800 tisíc lidí je v exekuci a vlastně tihle lidi, kteří jsou nízkopříjmová skupina, nikdy jako tu exekuci nesplatí. To je úplně iluzorní představa. Oni jsou jako v dluhové pasti. Oni jsou v dluhové pasti do takové míry, že prostě jim se z toho platu bude ubírat do konce života. A oni možná jako jejich dětem. Tomáši, tak, no. Pardon, ty jsi na to chtěl nějak reagovat? Možná jenom, protože ono to tady jako začalo maličko jako ukřižováním zaměstnavatelů, jo, jako na začátku jsem tak bych to nevěděl. Ale no tak to jsme skutečně jakoby nechtěli. No ne, v pořádku, já jenom jako vlastně v Praze je nezaměstnanost 1%, jo. A jako dokážu pochopit složitou situaci někoho, kdo je v exekuci,
dokážu pochopit složitou situaci někoho, kdo je, kdo má jako na účtě na příštích 7 dní. Nezapomeňte, že já jsem v té situaci byl. Jo, ale chci tím říct, že pokud jako je někdo v exekuci, je tam pravděpodobně svojí vinou. To je jako jedna věc. Není to jako problém zaměstnavatele. Pardon. Že to není pravda. Že to není pravda. Já jsem taky byl, jo, za nezaplacený telefonní účet, protože jsem byl lempl a prostě jsem ho nezaplatil, když jsem se stěhoval z Brna ze školy. Jo, nikdo jiný za to nemůže. Jo. Potom je tu jako druhá věc a to je, že nabídka, poptávka. Jestliže někdo nabízí pracovní pozici nebo poptává pracovní pozici nebo je ochoten pracovat za minimální mzdu a já jako zaměstnavatel to jako nabídnu a dostanu ty lidi jako a přijdou mi ke mně pracovat, sociálně zodpovědně bych asi neměl chtít zaměstnávat lidi za minimální mzdu. Souhlasím. Ale je to jako špatně? Je to, ten člověk si to vybral jako nedobrovolně? No v podstatě jo, jako, já vůbec nevím, ne, by to tady... Ne, pardon, to, ne, ale, to je pohled zaměstnavatele. Ale ne, to tak jako by úplně není, vy to jednak jako totálně individualizujete. Ti lidi jsou prostě součástí nějaké jako společnosti, která taky vytváří nějaký narrativ o tomhle s tom všem. Konec konců vy ho nějakým způsobem vytváříte taky. Oni... tyhle ty pracovní místa často třeba vytváří i úřad práce a tak dále. A Poleno, používáš rohlík.cz? Já používám, rohlík.cz používám, no. Právě, že já jsem totiž člověk, který hrozně rád chodí nakupovat. Ale objevila jsem to až v poslední době. Takže... Co by se tam dalo z tvého pohledu dokumentaristy zlepšit? Mě vždycky nějak strašně jakoby nebaví ty SMSky, když mi to chodí, že to přijde, jakože, že mi třeba přijdou 3, že to přijde později a mě potom jako líto to, já jsem taková soucitná k těm lidem, takže vždycky se jako říkám tomu řidiči, co doveze, že to je úplně v pohodě, on se vždycky tváří tak jako strápeně, že to nebylo úplně in time a mě to třeba vůbec nevadí, protože jsem třeba doma celý odpoledne a nikam nespěchám, ale chápu, že tohle to třeba někomu zase vyhovuje a že to je takový gentlemanský a asi jako, jakoby, nějak je to jako příjemný. Ale já se pak vždycky cítím tak, jako, že bych se měla na toho člověka, co to doveze, zlobit a to se mi nechce, no. My tohle jako hodně řešíme, protože... Ale bylo to jakoby v principu super, ale potom... No, protože vlastně to zpoždění, oni nevznikají, jako zase, může se zdát, ale tak jako neumíte si naplánovat jako dopravu, jo. No, to je ale ty zpoždění, oni vznikají úplně z jiných důvodů, protože výdej těch tašek trvá jako různě dlouho. A to my už umíme měřit. Ale neumíme měřit, že jako pán se zdržel ve sprše, takže čekáme 15 minut před barákem. Jo? Někdo má vypnutý zvonění. Jo, nebo má vypnutý zvonění, tak se vracíme prostě. Jo? Toto, a teď si vemte, že to je na každý té trase, která má 10 objednávek, stačí jeden takovejhle zákazník. Jo? Nedávno kurýr někomu zachraňoval život. Jo? My máme teďka, budeme dělat omalovánky. Hele, už jsme spravovali topení, čekali jsme, hlídali jsme dítě, když paní zařizovala zámečníka. Jo, my jsme, jako, teď jako to, já se jenom snažím jako říct, že ono to vlastně, když se snažíte ty služby dělat dobře a nikoho neposlat jako někam a vlastně těm lidem pomáhat, tak ono to má dopad na jiný zákazníky. Jo. A je strašně těžký jako potom říct, hele, vy jste zase přijeli pozdě, jo. Ale teda by the way, jsme konečně spravili paní topení, že tam měla dítě a byla tam zima prostě, jo. A... Kočku jsme sundávali prostě ze stromu, jo. To je možná vlastně odpověď na otázku od někoho z vás, kam by se dal napřít ten růst, tak vlastně, že by se tam jezdil zároveň takový řemeslník s brašnou. Dokonce si nás některé zákaznice objednávají na poslední slot v ten den, aby kurýr už pak nikam nemusel. Já vidím, že se otevírají netušené možnosti. To je zajímavý. A co je častější, objednávání si kurýrů nebo kurýrek? No ono to nejde úplně, větší procento je mužů v tomhle tom případě. Takže jako když budete čekat na kurýrku, tak je to taková jako loterie. Že jako, co já sám to může povést každou 15. objednávku. Někdo jinak... to má třeba rád napínavé. Tak... Dnešní díl s hosty Apolenou Rychlíkovou a Tomášem Čuprem a moderátory Veronikou Sedláčkou a Ondřejem Cihlářem. Je právě teď u konce. Moc vám děkujeme a přijďte zase za měsíc. Hezký večer.
Děkujeme.